Slyšíš mě? Jo, dobrý. Pravá 4, 300. Jedeš do levé 3,5 a za ní 100, je levá 3,5 a bude 300. Jedeš do pravé 4, bacha prach, 70. Pravá 3 naplno, pak 200. Je levá 2 naplno a 150. Do levé 4. A 100. Levá 2 naplno a za ní 100. Do levé 6. ...150, je pravá 2,5 a levá 5. A pravá 8. Levá 3,5 a levá 3 a pravá 2. Pak horizont naplno, za ním 100, je pravá 4 dlouhá. Pak horizont, na něm pravá 2 a 100 do levé 4. Je dlouhá. Pak horizont, za ním bude pravá 3 a 150. Levá 44. 200. Levá 5 odboč. Pravá 6 a levá 3. 200. Jedeš do pravé 3,5 a 200. Do levé 4 na konci a za ní 100. Do pravé 5. A levé 4. A 100. Je levá 3,5, za ní 100, do levé 4, odboč. Pravá 2, levá 3 přes horizont a pravá 4. A levá 24. A levá 2 a 100. Je do pravé 24. A levé 1 přes horizont. Do levé 2 a pak pravá 5. A levá 4. A pravá 3. Pak horizont, za ním pravá 3,5 a 100. Do pravé 4 a 70. Do levé 4 a 100 do levé 3. Pak 100 je levá 2 a 200. Retardér bude. Pravá 4, levá 4. 70. Je horizont a za ním je 100. Do pravé 5 a levé 5. A pravá 3 a 70. Je levá 2 naplno, pak je horizont naplno a 200. Bude pak pravá 4, odboč, kat. A levá 3 a 100 do pravé 1, pak 100 do pravé 12 přes horizont naplno a 100, bude pravá 3 naplno a 300. Jedeš do levé 34. A pravé 22 a 150 do pravé 2, pak 200. Je horizont a druhý horizont a levá 3,5. Pak levá 1 naplno a 300. Horizont, za ním je pravá 3 a levá 34. A 100. Je do pravé 2 přes horizont a 70 je horizont, za ním levá 3,5 a pravá 4. A pravá 5.
200. Je pravá 3, levá 2. A pravá 2. Pak 100. Do pravé 4. Horizont, za ním levá 3,5, 70. Do pravé 3 a levé 4. Nejede to. Levá 4. Levá 4 a 100. Zas levá 4 a pravá 3 a 150. Hotovo? No. Asi střiď. Nebo motor, já nevím. Dobré, já se vyvážu, ukážu jim. Tady levá. Vypni RZ.